Výborně. Máme. Myslím, že poslední byl hajzl tam, kde zabil toho. Poslední hajzl už. Myslím, že je mrtvej! Tak kouřeno do břicha. Die, you bitch! Ty čuťku je život. Last one people. Last one people. Last one people. Info people. Last one people, kámo. To je těsně do kanálu. Přesně jak jsem říkal. To vím, jak to běží s tím nožem zvrt. Jak se to mě rozplesk, jak rejtě napísat, ty vole. Ninja Jackals, ty vole. Ty kdyby to defusil? Jo. Ninja! What the fuck? What the fuck, man? What the fuck? What the fuck? Why Russian McDonald's? Fuck Russian McDonald's. What the fuck is going on? What the fuck? Blad. No prdele! Má 17. 17 HPček má. Prvo. Tak dal tady dva nože, myslím, že... Jo, no, ty vole. Easy. Bych ho kiknul, ty vole. Easy. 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 Nice. Dělej! Ty vole. 360 rescue, ty vole. Jo, no. Jsi zbytečnej, nebo? Lol. Nice. What? No scope! Co si děláš, prdel? Já se jezdím po kabelu, kurva. Tak no slipy, vole. Si neser do toho, no. Čiš. Nice. Lobo. Co to kurva bylo? Druhej. Pošetřeno. To se steřem. Ale kde je Kuba, ty vole, nekryje mi záda nic, ty vole. Vole, kde tam? Už je na plantu, ty vole. Bombej jde po kuchem. Bombej jde. Ty vole. A neviděl. Pojď z kuchni, jo. Nice! To bylo jasný, že je náš.
Cože? Cože? Hezky. Tady se točí slepice, ty vole. Viděli jste to, ty vole. Udělal to sám. Frér začal ve vzduchu rotovat, ty vole. To, to jsem všechno rotoval. Ty vole, dobrý Interstellar jsi tam dal, ty vole. Interstellar. Jak se jste viděli, kudy přijde? Nice, oh, nice. Jsem nechtěl. Běží z Bčka, no to co máš. Damn, boy. Tam letíš, kamaráde. Ne, tam to. Já nemohli zavít pomalejc. Ještě chci do kouře. Tak si ho vykuř. Kdybych mohl, tak se s váma už dávno nebavím. Pochyku lopatem. Protože bys měl plnou hubu svýho péra. What the fuck. To je další věta, kterou jsem chtěl dodat. Do prdele. Nice. Ty vole. Padni, ustřel ti hlavu. Nejrychleji utracený prachy v životě. Čupky, vole. Nože, nože! Taskujeme! Jeden dole, po schodu. Ne! Tak ses dočkal, Kubo. No, no, máš to tam. Nice. Don't take a risk. Play safe. Ne! Ty vole! Čurák, ty vole. Já bych zabolil, co se zase. Dělej, rozkrop to tam. Nice. Pojď ho zabít, zkus to potichu, bít ty dveře. Co bych mohl chvít? Aha. Tak kde dělej, je to? Dělej, dělej! No, takhle to ale nevyhraje. Už tam je, je tam. Pš, teď. Běž, běž, běž. Utíkej, utíkej. Jo, to jsi kompenzoval aspoň. Osopu dolů! Osopu dolů! Osopu dolů! Osopu dolů! Ty na hlavu, dostal hlavu, Bacha vyjde napravo někde, vole. No, on dostane hlavu, ty vole, já jsem myslel, že už je mrtvý, jak jsem přesal.
měl helmu asi, ty vole. Bacha, jde dolů, ne? Stín na tebou, vole. Ne, on má tak malý detaily, vole, že nemá stín, jo. A malý. Aha, já vidíš, vole, vidíš, jo, na tom rohu, na tom rohu. Tak můžete držet hubu. Já, no. Má čas, vole. No tak si neber granát do ruky, vole. Můžeš se uklidnit, vole. Jo, ty vole. Byly nervy. No, ty jsi takový infarkt player, ty. Já to neumím rád dobře. Nice. Oh, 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 oh. Oh shit. Nechápu. Taky dobrý magor, ty vole. Report. 20 HP last on site. Good. Poslední pomeranč. CT. Aaaaaaah! Zabil si ho! Položil jsem to? Ne. Ježiš, on je tamhle, ty vole, on si tam prostě jde na procházku, ty vole, na CTčka. Tam sbírá houby a pak mě zastřelí, ty vole. Prostě ty vole. Ty vole, to už jsme viděli, že tam jdu. Já mám wallhack. Jo. Dobře, no. Aha. Ta-ta-ra-ta-ta-ra. To si děláš prdel. Poslední sklo. Možná už šel do schodu. A možná ne. To plentnutý hned za dveřma. Hezky. Vidím balonky. To jsou hvězdičky. Jeeeeee. Blbost. Ký. Jo. A teď bum. Pomalu smích si. Dílejte řičky! Proč já? Ale on je v bytu! Píči ty vole! To bylo tak rychle, jsem si myslel. Ty vole! To si děláš prdel? Je sejmí. Zkus a když budeš mít málo, málo životu, jak zdrhej. To je ono, zdrhej! What the fuck? Bude na midu. Jera, kam Jera, že to je jedno na spolu. Tohle prosím tě je koala. Ty řitní otvory místo, místo očí. Teď to je koala. Nezáviď, vole. No to fakt nezáviď, jako srát očima, ty vole. Kolik teď? Mě většinou sundej přes tu teď, ty vole. Žádný peníze nebudou. Ty mu to nakropil do hlavy.